tady? Má sílu. Okay. Má, no. Pojďte. První klíč sice nemáte, ale druhý je strašně blízko. Kuba si teď může úplně v klidu odpočinout, protože co se týká té následující disciplíny, disciplína jimž konci je klíč, tak vybral úplně někoho jiného. No, jak to popsat? Rozhodně to není nějak fyzicky náročná záležitost. No, to je možná horší kolikrát. Právě. Tak já mám jestli ten pravidlo rovnou. No. Vevnitř je válec. Po tom válci by někdo měl mířit směrem ke klíči. Jakmile se k němu dostane, klíč vezme a vrátí se zpátky. A ten válec se točí, předpokládám. Občas. Když na něm jako stojíš, tak jako je to válec. To znamená, že je možné, že z toho válce se dá i jako lehce spadnout. Spadnout a když to se stane... A počkej, a ten klíč je kde? Dejme tomu, no, na konci, ne. A nahoře, dole. Já si myslím, že to uvidíš. To uvidíš. Ale ty to neuvidíš. Protože otec Kura vybral pro tuhle disciplínu Kristýnu. Připravená? Já. Otáčíme hodiny. Cesta za prvním klíčem v tomto týmu přichází právě 3, 2, 1, teď! No a teď, myslím si, tak jako pochopíte, že opravdu tahle disciplína, co se týká diváckého... To byla moje nejoblíbenější. Dobře jdeš. Výborně. Tohle je skvělý, já bych se na to napojil. Dobrý, super. Počkej, ale jde opravdu dobře. Výborná, hoď. Dobrá, Kristýno. Pojďte čas, pánové, vy se dívejte na Kristýnu, já budu lídat čas. Jo, ideální, pojďte. Super. Já ani čas ani. Tak a nahoru pěkně, nahoru. Já se jenom dívám. Si to tam hezky o to, tak, pánové. Vyvaž si to, vyvaž to pěkně. Super, tak. Pomalu, nespěchej, úplně v klidu. Dobře. Pomalu. Samozřejmě pro zájemce na internetových stránkách televize Prima je i zpomalený záběr tohoto, a který... Ne, nespěchej, opatrně, pomalu. Máš čas? Máš spoustu času. No to zase tak hodně, tak to zase... Počkej, tak jenom musíte si nějak... Tak si to užívá, no. Pomaličku. Tak zvedni hlavu. No počkej, například musí nasoukat to tělo. Je vidět, že to soustředění si užíváme úplně všichni. Takhle je to hezký. Když zvedneš hlavu pro diváka lepší. Já bych ji nerozesnívat, protože je dost daleko. Kristýne. Máš čas? V klidu. Máš půlku času. To je dlouhá cesta, čas. Je no, tady se zasekla na tom posledním, jako ne, že by to bylo tak špatně. Je to do jistý míry taková nová plavací technika. Pojď, Kristýnko, pojď! Čekaj, tohle je... Čas zatím je úplně v pořádku. Dobrý. To je neuvěřitelný! Mě by zajímalo, jestli ještě můžeš ukázat všem těm, co nás sledují, tu techniku, kterou jsi zvolila, která by... To se musí dlouho trénovat, tahle technika. Dá se to použít někde jinde, než na tom válci? Dá. Pojďme to nerozebírat asi. Ale tak dobře, ale na začátku mě přišlo, že to bylo i jako takový lehce bolestivý, ne, pro tebe? Jo, trošičku ano. Jedna věc je zajímavá, že fakt na tuhle disciplínu skoro vůbec nechodí chlapi, no. Já si myslím, že by to bylo pro ně ještě bolestivější. Jednoznačně. Obzvlášť ten pád, ale co je důležitý. Máte první klíč, díky Kristýně! Blížíme dál, čeká nás třetí disciplína, jdeme na to!